Španělsko. Země zalitá sluncem a ze 3 stran omývaná mořem a oceánem, vzdálená více než 2000 kilometrů po silnicích od České republiky. Tyto 2 země se v historii mnohokrát setkaly. Španělsko vstoupilo do Evropské unie mnohem dříve než Česká republika. My jsme se vydali do Španělska proto, abychom poznali současnost. Protože i dnes ve Španělsku na různých místech žijí Češi, které jsem osud zavál nejen za lepším živobytím. Zajímalo nás, jak se s takovou změnou života vyrovnali a jak se proměnilo jejich cítění a myšlení. Co všechno byli nuceni udělat proto, aby uhájili svoji existenci. Ptali jsme se také na to, jestli se tady rozhodli zůstat natrvalo. Zda po těch letech tady strávených mohou prohlásit Viva Španělsko. Viva España. Do Španělska jsem se dostal jako muzikant, mám toulavou krev po mamince a vlastně jsem se dostal jako do orchestru, kde jsem několik let hrál na housle. Líbilo se mi tady, protože to bylo rozdílné než v Čechách. Začal jsem tady sportovat, potápět se v moři a navíc jsem rozvinul vlastně i moje původní a oblíbené řemeslo, což je houslařina. Jsem si tady z začátku pořídil teda obchod, kde jsem začal opravovat. Přitom jsem hrál v orchestru a i vlastně jsem se usadil v krásném místě, který se jmenuje Chylet, to je tady v této oblasti. Tady jsem vlastně zůstal až do dneška. Tak já se zabývám hlavně teda tou houslařskou prací. My houslaři buď housle můžeme vyrábět, nebo je můžeme taky distribuovat, nebo taky vlastně můžeme navrhovat. Moje firma se zabývá vším, to znamená, že začínáme nákupem materiálu, hotového zboží, náhradními díly, novými díly. Jelikož jsem v začátku začal s jednou dílnou, zdálo se mi to málo pro potřeby tady místních muzikantů. Začal jsem rozšiřovat své obchody. Mám dneska obchody v Castellonu, v Chyletu, což je u Sagunta, a ve Valencii. Prodáváme vlastně téměř všechno, co se týká strunných smyčcových nástrojů. Opravujeme basy, čela, violy, smyčce, housle, všechno to stavíme. Děláme restauratérskou práci, to znamená, že dostaneme nástroj, který je třeba sežený od červotoče a musíme ho celý zrekonstruovat, to znamená rozebrat, opravit, vyplnit všechny chodbičky a ten nástroj potom znovu sestavit a nalakovat. Také se zabýváme tím, že snažíme se, aby naše obchody byly zásobeny nejlepšími náhradní díly, strunami, pouzdry a posledními novinkami. Čili jezdíme na veletrhy, vystavujeme na veletrhách světových a scháníme zboží přes internet, přes výrobce, přes veškeré ty výstavy, které se konají. Máme veškeré katalogy a styk s hlavními výrobci po celém světě. Když kupíme nástroj, to neznamená, že ten nástroj je použitelný. My musíme postavit třeba kobylky, kvalitní kobylky, upravit hmat, dát různé komponenty, třeba jako účel, speciální bodce, speciální kolíky, dolaďovače. Muzikanti jsou dneska nároční a vlastně sestavujeme nástroje podle designu a podle přání zákazníka. Je to dost náročná činnost, protože každý muzikant má jiné přání.
está muy bien y todo. Tak naše rodina je velice rozvětvená a jsem rád, že se stýkáme všichni, máme hezký vztah. Snažíme se někdy i hrát pohromadě, muzicírovat. Pak máme také naše děti samozřejmě, to je taková ta část veselější naší rodiny, protože jsou ještě mladí, mají strašně optimismu, strašně energie, tak to se snažíme využít prostě, aby také pracovali, aby se dobře učili, aby hráli na ty housle, což vlastně to je naše poslání. A jednou snad by také mohli se zúčastnit i té výroby smyčcových nástrojů, což je u nás v této rodině již tradice. Moje rodina, to je rodina muzikantů, z toho vyplývá vlastně i náš způsob života, chodíme na koncerty, hrajeme a máme tady spoustu různých žáků, klientů. Můj tatínek je známý hudební skladatel, také známý hudební pedagog, který působil řadu let na Plzeňské konzervatoři a docílil významných úspěchů jak v kompozici, tak také v pedagogické činnosti. Jsem rád, že vlastně neustále přes tu hudbu se nějakým způsobem stýkáme, dokážeme si poradit. Já si myslím, že si nemůžu stěžovat jak na situaci v práci, tak také v rodině, neboť je to všechno víc pozitiva než negativa, čili jsem relativně spokojen. Valencie to je vlastně kapitál nejdůležitější na jihovýchodním pobřeží. Je to známá svým velikým průmyslem, krásnou výstavbou a novými kulturními objekty. Ve střední Evropě možná nebude známé jméno Calatrava, to je architekt světového jména, který staví nádherná díla podle své fantazie a dává tak světu za příklad španělskou architekturu. Divadlo nové, které zde postavilo, má tvar vejce a téměř není nikde rovné plochy. Je postaveno na krásném místě jako dominanta Valencie. Hned vedle stojí palác hudby, což je nádherný stánek kultury. Zde se konají jak koncerty, opery a různá společenská dění. V něm sídlí kvalitní hudební soubor Valenciánská filharmonie, která má přes 100 členů. V tomto orchestru také hraje moje manželka na housle. Já jsem tam hrával v letech 90. a měl jsem možnost poznat nejlepší světové umělce. My tady pořád ve Španělsku pracujeme, čili návštěvy divadel, návštěvy koncertů jsou dost omezené a takové ty drobné koncerty, třeba žákovské nebo různý solistické vystoupení, to téměř neznáme. Pokud jdeme na koncert, na velký koncert do Paláce hudby. Zde ve Španělsku se mi velice líbí, neboť vlastně splňuje veškeré moje přání. Máme tady moře, máme tady hory, přehradní nádrže, krásnou přírodu. Máme tady krásné kulturní památky. Přímo naproti naší obci Chylet je veliké římské sídliště, historické město Sagunto, krásné písečné pláže i podzemní jeskyně s možností výškou na loďkách. Tropické ovoce máme ve všech okolních zahradách, jsou to především mandarinky, pomeranče, různé jiné exotické plody. Také zde děláme různé horské výlety, pěší túry, výstup na různé vrcholy a poznáváním historických památek mém vnitrozemí. Španělsko je velice různorodé, čili nabízí veškerou škálu vyžití. Co se mi navíc líbí tady, je styk s místními lidmi. Když přicházím do hospod, do restaurací,
Přijde mi, že číšníci nebo zaměstnanci s váma jednají jaksi lidštěji a jaksi prostě více od toho lidského základu. A mám pocit, že jsem neustále obklopen jakousi milou společností. Naopak, co se mi nelíbí, je to, že ve větších městech je obrovská koncentrace aut, kontaminace a když se dějí oslavy, Španělé mají ve zvyku používat veliké množství střelného prachu, to znamená ty jejich rakety, různé výbuchy, slavností. Můj největší životní zážitek ze Španělska byly zřejmě býčí zápasy. Nejsou to ty, co všichni známe z arén a z televize, ale pouze vesnické zábavy takzvané. V omezeném prostoru běhá býk s ohněma na rohách a lidé se pokouší nějakým způsobem ho podráždit. Často se stane, že někoho nabere nebo způsobí škody. Má tak obrovskou sílu, že je schopen zvednout 2tunové sedací zařízení. Často se stane také, že někoho zabije. Ale vesnická mládež a lidé, kteří chodí na tyto fiesty každý den, již umí býka správně provokovat, hází po něm různé předměty, mávají svetry a takový ty zdatnější před ním přebíhají anebo mu dávají prostě tu slavnou červenou muletu. To se stává během noci tak 3krát, když jsou slavnosti, že když dohoří u toho býka ty ohně, tak ho stáhnou a pustí dalšího. Pro děti k večeru pouští jalovičky a ty potom děti dráždí, snaží se prostě nějakým způsobem upoutat jejich pozornost a běhají před nimi, lezou na různé mříže a na sochy. Je to velice veselé, protože nastávají velice groteskní příhody, kdy někdo upadne, kdy někoho ta jalovička nabere nebo otočí ve vzduchu. Řekl bych, že to je velice jako pro nás Čechy neobvyklé a my se snažíme chodit i s celou rodinou. I na to video jsem něco natočil, takže tam máme takové amatérské záběry. Já bych řekl, že nejvíc věřím v poslední době spojené Evropě, jo? Jelikož jsem poválečná generace, moji tátové zažili prostě vždycky jenom převraty, dost bídy, tak si myslím, že my už jsme takový prostě produkt, který už sklízí ty plody. Zažili jsme většinou to lepší, mohli jsme studovat, mohli jsme se volně pohybovat a v dnešní době si myslím, že není nic krásnějšího, když víme, že Evropa prostě od Norska až po Španělsko nemá hranic. Dále jsem jako věřím v to, že člověk na konec svého prostě pochodu najde nějaký lepší způsob využití zeměkoule, naučí se chovat lepší ve vztahu k jiným rasám, k jiným náboženstvím. Myslím si, že jsme na nejlepší cestě tady u nás v Evropě, že lze soužít v klidu a míru. Španělsko bych řekl, že neopustím, neboť mám tady už takový systém, který mi umožňuje žít pohodlně a spokojeně. V létě jezdíme do Čech, je to v době, když jsou tady velká horka a trávíme příjemné léto v Mariánských Lázních. A s mírnými návštěvami po Evropě tady zůstanu asi až do smrti. Od podzimka, od září do jara jsme tady více pracovně, čili jako máme tady hodně schonu, děti chodí do školy a v podstatě není kam jinam jít. Já už jsem dovršil 50 let a v té 50 člověk už přemýšlí taky malinko na to, že by nemusel tolika pracovat, spíš by měl omezovat takovou tu rozlehlou činnost, kterou mám já. Takže bych chtěl nějakým způsobem omezit ježdění autem, chtěl bych omezit počet zaměstnanců a i takový nějaký prostě ten rozvoj, který neustále byl. To znamená, že to moje přání je prostě, že třeba bych zůstal než u jedné dílny husarský, kde bych mohl vytvářet ty moje výtvory opravdu autentický, kde bych mohl být v klidu a nemusel být honěný časem, schonem toho
21. století. Pořád čekám prostě na moje období, kdybych měl vytvářet takové ty stravivárky, že jo, to máme všichni houslaři prostě malinko jako za úkol dosáhnout maximální dokonalosti v té naší tvorbě. Od 13 let jsem proto udělal, co jsem mohl. To znamená, že jsem bádal v oblasti laku, porážel jsem stromy, zkoušel jsem různé technologie a myslím si, že dneska už jsme tak daleko, že skutečně vyrábíme nástroje vysoké kvality. Můj život ve Španělsku za těchto 18 let proběhl, bych řekl, velice šťastně. Byl jsem schopen postřehnout základní věci španělského života, španělské kultury. Měl jsem možnost se setkat s různými zajímavými lidmi a účinkovat s velice důležitými umělci. Čili když to shrnu, mohl bych říci, že skutečně Španělsko bylo dobrým trefem. Dostal jsem se do hezké země, atraktivní. Po mých zkušenostech života ve Španělsku mohu prohlásit Viva España.